Dobrý den, pánové a dámy. Jmenuji se Antonín Roll a jsem zde za Asociaci českých lockpickerů. Dnes vám budu vyprávět o konstrukci vložek, o tom, jak je možné vložky odemykat, cylindrické vložky odemykat, jak se používá elektropik, co to je impresioning a na konci necháme i bezpečnost. Nejdříve si probereme popis vložky, jak to vlastně vůbec v cylindrické vložce vypadá, co to vlastně dělá, jak to má dělat. Základní prvek je celé vlastně tělo cylindrické vložky a vevnitř se skládá pružinka ve spodní části, pak zde máme blokovací kolíky, stavítko a máme zde takzvanou dělící rovinu. To je zde. Dělící rovina je pro nás důležitá v tom, že pokud mám správný klíč ve správné vložce, tak si mě vzniká takzvaná dělící rovina. To vlastně vidíme zde. Pokud použiji, ukážu prezentaci, jak to vlastně funguje. Tak zde nám vznikne dělící rovina a já díky tomu mohu válcem otočit v těle vložky. Pokud použiji cizí klíč se špatným uzávěrem, tak zde vidíme blokovací kolík, který je nad dělící rovinu a já cylindrem nemohu otočit. To samé, pokud použiju cizí klíč, který má vyšší uzávěr, opět stavítko nám zajelo pod dělící rovinu a já nejsem schopný cylindrickou vložkou otočit. Blokovací kolíky, této modré, pružinka, této spodní, mají standardní dílku, nezáleží na tom, jak jsou dlouhý, jak jsou krátký. Záleží na blokovacím stavítku, stavítko to červené. A třeba u firmy FAB je 9 výšek. To vlastně poznáte podle klíče, jaký má kde uzávěr, podle toho se používá ten správný klíč. A pokud se jedná o kombinace, kolik vlastně kombinací může být, takže máme 5 kanálků a v těch 5 kanálkách máme až 8, po případě 9 výšek klíče. Takže pokud máme 5 kanálků na 8, tolik máme kombinací klíče. Klíč samozřejmě se potom ještě dělí pomocí profilu. Za chvilku vám ukážu, co to je profil, k čemu je dobrý. Zde vlastně vidíme, jak to vypadá v řezu. Není zasunutý klíč a je možné bubínkem, této žluté, manipulovat lehce doprava doleva o pár setin milimetrů. Pokud použiji správný klíč, zde vidíme, mohu otočit. Tak. Samozřejmě já jsem zde za Asociaci lockpickerů. Lockpicking je nedestruktivní odemykání vložek. Nejčastěji k tomu lockpickingu se používají planžety. Planžeta je kousek ocelového plíšku, k tomu napínák a já se snažím blokovací kolíky a stavítka zamáčknout tak, aby mě vznikla dělící rovina a já cylindrem dokázal otočit. Než budu vyprávět o planžetách, o typech planžet, jak se používají, nejdřív vám vysvětlím princip toho lockpickingu, to vyhmatání. Vlastně zde vidíte 5 kanálků, v kterých mám pružinku, blokovací kolík, stavítko. To samé mám i ve válci a v těle vložky, ale výrobce vyrábí zvlášť. Vyrábí zvlášť bubínek, to je vevnitř to, co se rotuje, a vyrábí zvlášť tělo vložky. Výrobce není schopen nikdy vyrobit přesně 2 otvory proti sobě a nikdy není schopný to vyrobit i v jedné řadě. Opticky ty kanálky, když se na ně podíváte, jsou jakoby v rovině, ale pokud bych to zvětšil, změřil, tak mě vyjdou, že ty kanálky jsou cikcak. Tady napravo to krásně vidíte. Na té ukázce je to trošku přehnané, ale je to proto, abyste pochopili. Tato samá nepřesnost v tom vrtání je i v těle vložky a pokud ty kanálky nepasují na sebe, vznikne mi vůlek, při který já můžu manipulovat. K té manipulaci, jak jsem říkal, používám napínák, který mi dává vložku do kurtu, ten bubínek, a použiju planžetu. Já zamačkávám stavítko po stavítku, záleží mi na tom, nezáleží, jestli začnu od prvního, končím od posledního nebo od prostředka. Každá vložka je originál a každá vložka se vymatává jinak. Když má stejný uzávěr, to jsou ty zuby, tak v každém případě je jinak vrtaná a já jednu stranu otevírám jinak, 1, 2, 3, 4, 5, dám příklad, a druhou stranu můžu odemykat 5, 4, 1, 2, myslím ty kanálky za sebou, zamačkávat. Jak jsem říkal, je to špatně svrtaný,
pokud bych tento otvor vlastně dal nad tělo vložky, tak třeba vyhmatám první tento kanálek. Zde se mi to otočí tak, aby tato osa byla zde. A opět vyhmatávám poslední pátý stavítko. A tak to vlastně pokračuju od jednoho do druhého. Samozřejmě i při tom vrtání vznikají nekvality nejenom v rovinnosti vrtání, ale i v tom, že vznikají otřepky v blokovacích kolíkách a ve stavítku. Opět vidíme nekvalitu obrábění. Tady zde vlastně vidíme nějaké flíčky, odloupnutí. Říkám, je to všechno, je to mosaz a pokud by se ho zvětšilo, tak vidíme ty nerovnosti. Já jsem vyprávěl o klíčových otvorech a o další možnosti kombinace této vložky. Kombinace vzniká klíčovým otvorem a samozřejmě variací u závěru. O tom u závěru jsme se bavili, to jsou ty zuby nahoru, dolů, těch výšek asi 8-9 podle typu a podle výrobce. Dále výrobce chrání klíčový otvor takzvaným profilem. Sami to znáte z vaší zkušenosti, že klíč mechanicky nejde strčit do cylindru. Těch profilů je stovky a stovky, každý výrobce si některé profily chrání. Zde tekon nebudu brát profil kvůli ochraně výrobce, ale kvůli ochraně proti odemykání, proti lockpickingu, proti manipulaci s planžetou. Zde vidíme krásný otevřený profil a zde vlastně tam se modrá čára ukazuje osu a toto je stavítko. Já mohu planžetou manipulovat nahoru dolů v plném otvoru, v tom klíčovém otvoru. Samozřejmě výrobce udělal užší profil, snaží se mi zabránit v manipulaci tímto vyčnělkem. A opět stále je to otevřený profil, kde můžu bez problému manipulovat. Výrobce samozřejmě opět přišel s další věcí, udělal složitější, takzvaný překrytý profil. A zde vidíme, že osu tohoto stavítka máme už jednou, dvakrát, třikrát, po případě čtyřikrát přerušenou a já nejsem schopný manipulovat s tou planžetou tak, jak bych chtěl. Pokud jste už profesionálové, pokud vás to více zajímá, použiju planžetu, která je užší, slabší a i tak se do toho centru můžu dostat a mohu bez problémů manipulovat s těma stavítkama. No, takže výrobce pokročil v technologii a udělal překrytý profil, který je složitý a zamezil mi manipulaci se stavítkem. Pokud ten člověk už je šikovný, má originální nástroj, po případě upravený pouze na konkrétní profil, i s tímto profilem je možné manipulovat. Není to samozřejmě 100% otevření, ale je to hodně vysoká ochrana bezpečnosti. Z posledních klíčových otvorů, tady to jakoby laicky napsané, to jsou všechno, ale nejsou to přesné termíny, které udává výrobce. Výrobce udává pouze otevřený a překrytý profil. Pouze my, lockpickéři, kteří jezdíme na závody, který to vlastně děláme v uvozovkách profesionálně, tak jsme se nazvali sám ten těžký ďábelský profil, ten těžký ďábelský profil, už vidíte, jak je složitý. Zde jsou, cenické vložky, které už jsou ve vyšší třídě bezpečnosti a zamezují nám manipulaci. Tuto vložku už není možné otevřít lockpickingem. Z další bezpečností, s čím přišel výrobce, jsou bezpečnostní blokovací kolíky. Zde vlastně vidíme princip manipulace planžetou, pokud je modrý blokovací kolík bez úpravy proti ochraně, proti manipulaci. Takže dáme bubínek do tahu napínákem, za chvilku budu vyprávět, co to napínák, co to je planžeta. Tlačím planžetou na stavítko, to je červený, a blokovací kolík mě pomalinku zajíždí dolů. Pokud vyhmatám první z těch 5 otvorů, tak se mi cylindr pootočí v kousilínek a zde mi zůstane viset. Také mi zůstane viset, já vymetávám další a další stavítka a postupně se mi to otáčí, tak až otočím celou vložku. Výrobce přemýšlel už před 100 lety a přišel s bezpečnostním kolíkem ve tvaru čínky. Co nám taková čínka udělá?
když vymatávám. Vidíte, krásně tam sekne. Po případě, pokud já na něho zamáčknu, tak se mi takhle zasekne a znemožní manipulaci. Pokud lockpicker je šikovný, zručný, už umí zacházet s planžetama, už ví, co má dělat, co má cítit v tom prstě, o tom citu to je. Tak tady. Tak vlastně zatlačí na cylindr, zatlačí na stavítko, zamačkává ho. A zde si všimněte tohle z místa, ty čárky, že on v tom napínáku musí uvolnit tlak na co nejnižší. Cylindr se mu v úzovkách jakoby vrátí do zamčené polohy a on najde ten nepatrný rozdíl, jo, tak povolí a předsvakne. Takže i tento typ bezpečnostního kolíku je možné obejít. Proto výrobce nedává do cylindru jeden, ale používá více těchto blokovacích kolíků. Používá 3, 4 i 5. Třeba firma FAB používá 3 a bohatě to stačí na to, aby vám to znesnadnilo odemykání cylindru. Výrobce pokročil dál a vymyslel tento typ hříbku. Tento hříbek je větší potvora než klasická čínka, protože zde má větší třecí plochu a já mám špatnou manipulaci. I to se dá odemknout. A pak je jeden blokovací kolík, který nemám rád, který neotevřu. Viděl jsem ho ve vložkách od firmy Multlock a zde se vám vložka zasekne úplně natvrdo a vy si nemůžete manipulovat. Musíte povolit tlak, všechno vám to vyskočí a opět manipulujete dál. Teď jsem ukázal vlastně princip klasické cylindrické vložky, ale samozřejmě těch vložek a zámků několik typů. Potom po přednášce můžete přijít k nám ke stolu, všechno si vyzkoušíte, všechno si ošaháte. Další z typů zámku je tzv. Lamelový zámek, s kterým se můžete setkat v poštovních schránkách, vyděláte do počítačů, takže rekové skříně, různé rozvaděče. Zde vlastně vidíme konstrukci toho zámku, já vám potom ukážu na obrázku, jak to vypadá vevnitř. Zde si všimněte těchto malinkatých lamel, ty se vlastně vyčnívají nahoru a dolů. A opět potřebuji dělící rovinu, abych to otevřel, takže já klíčem manipuluji a snažím se zamáčknout tyto lamely dolů. Tak další obrázky. A jak to vypadá vlastně vevnitř? Vevnitř nemáme blokovací kolík a máme pouze lamelu. Pružinka nám otláčí lamelu směrem nahoru v tomto případě a znemožní mi to zde, že vlastně naruší dělící rovinu a já nemůžu válcem otočit. Pokud použiju planžetu, pokud použiju originální klíč, opatrně manipuluji stavítkem směrem dolů, tak až se mi dostane sem na tu dělící rovinu a já jsem bez problémů schopný otočit tou vložkou. Opět těch lamel není jedna, je tam několik, 3, 5, 8, podle typu výrobce, podle složitosti a kvality toho zámku. Výrobce samozřejmě nedává pouze jednostranné lamely, že jsou všechny nahoře nebo všechny dole a dělá takzvaný cikcak, že dá jednu nahoru, jednu dolů, jednu nahoru, jednu dolů. Zde vidíme princip toho zámku, jak to vlastně funguje. Jo, vidíte, hodně zamáčknutý, popřípadě pružinka to odskočí, takže já pokud použiju správný klíč, správný uzávěr, tak můžu cylindrem otočit. Tak, teď jsem ukázal principy těch základních zámků a těch základních typů vložek, které vlastně u nás jsou. Těch vložek je několik, jsou ještě dulkované vložky, které jsou úplně stejné jako cylindrická vložka, klasická pětistavítková, akorát ten klíč je na plocho, ale princip je úplně stejný. K odemykání klopikinku vlastně používáme planžety. Planžet je spoustu druhů, začneme si vyprávět nejdříve o materiálech, jaké materiály se tomu nejčastěji používají. Vlastně na obrázku vidíte taky základní materiály, klasická pružnová ocel, nevýhoda v tom, oxiduje, pokud to mám jde venku ve vlhkosti, planžeta vám může zoxidovat, zvýší se tření, je možné, že ta rez zapadne dovnitř do cylindru a je s tím problém s manipulací. Po případě, pokud máte spocené ruce, máte planžetu za chvilku zoxidovanou. Proto začal používat kvalitnější nerezová ocel, po případě titan. A do budoucna nevíme, co bude zítra, pokud vymyslí kvalitní plast, může ten kvalitní plast být lepší, než jsou dneska ocely.
Dále, co je důležité, je tloušťka materiálu, tloušťka ty planžety. Čím slabší, tím lépe se dostávám přes ty překryté profily, jak jsem ukazoval zde vlastně na obrázku. Jo, říkám, když mám slabou planžetu, dostanu se dovnitř, pokud mám tlustou planžetu jako poleno, tak se dovnitř do toho klíčového otvoru nedostanu. Proto vlastně k nám se dováží z Asie rádoby planžety na otvírání, stojí pár dolarů, $2-3, poštovní zdarma. Proč teď říkám, jaký je rozdíl mezi evropskou a ostatní planžetou? Klasická standardní planžeta, tak naběhni. No, tak on nechce. Rozdíl je v tom, že tloušťka materiálu, takže pokud se použije tloušťka, která je slabší kolem 0,40, 0,50 desetinek, je to ideální, těch 55 ještě slušný, kolem té 70 to už je 3/4 mm, je to už silný poleno. Asijské planžety jsou dokonce silnější 1,5 mm. Je to díky tomu, že v Asii asi se nevyznají, oni se vyznají, ale nechtějí to dělat. Radši použijou silnější měkký materiál než kvalitní ocel, která bude dražší a je s ní problém s manipulací kvůli obrábění. Dále, jak jsem se bavil o těch klíčových otvorech, rozdíl mezi standardní a evropskou je v této tloušťce toho krku. Zde vlastně vidíme, že to je tlustý a opět, čím slabší planžeta, tím lépe se jí manipuluje v zadní části toho cylindru. Tak, teď jsme si probrali, jaký je vlastně rozdíl mezi standardní mezi asijskou, americkou planžetou a mezi evropskou. Pokud budete kupovat v zahraničí planžety, ptejte se výrobce, hledejte informace, zda je to pro evropský trh a jaký jsou rozměry té planžety. To je právě rozdíl, jestli mám koupit jednu planžetu za $2, nebo koupit u nás v Čechách planžetu za 160 korun. Zde si vlastně teď budeme povídat o použití planžet, ale těch postupy, čím otvírat. Picking, cracking, lifting, jiggling. Co to je picking? Zde vlastně na té prezentaci krásně vidíme pikování, to je stavítko po stavítku. Je to nejlepší věc, touto bych začínal i pro ty méně zkušený, pro ty amatéry, kteří začínají s lockpickingem. Je to vlastně manipulace stavítko po stavítku, k tomu se používají takové hůkové planžety. A já krásně cítím v ruce, jak manipuluji s stavítkem, jak to skočí, jak to cvakne, jak se to pootočí. Dále je racking. To je vlastně klasický chaotický pohyb, kde nic necítím a snažím se najít nějakou kombinaci. Je to náhoda. Já, když jsem se začínal zajímat o planžety, v té době před 15 lety nebyl internet pořádně, nikdo vyprávěl z těch, co seděli několik let na dovolený, tak říkali, no to se vezme kus plechu, tak uděláš nějaký zoubky a tak tam v ní rocháš. Takže já jsem začal s rackingem. Tím pádem jsem ztratil cit v ruce na několik let, než jsem přišel k tomu pickingu. Teď po mnoha letech už vím, že picking je mnohem lepší a člověk má ten cit a dokáže to stavítko a tu vložku lépe ovládat, lépe ji pozná. Dále máme lifting. K tomu jsou opět speciální planžety, které se snaží pomocí těchto zoubků na konci najít pohybem nahoru a dolů ten správný uzávěr, to, co vlastně potřebuju k odemykání. Pokud racking a jiggling smíchám dohromady, vznikne mi takový chaotický pohyb. To je ideální pro ty amatéry, vrazím napínák, vrazím planžetu a tak na s ní prostě rochám a nějak to otevřu. A to je právě ono, nějak to otevřu. Tak a teď přijdem k tomu důležitému, proč tady jsem, typy planžet a použití. Planžet je spousty druhů, výrobci vyrábí originální své nejlepší planžety a na konci vám ukážu, vám stačí pouze nějakých 3-4 planžety na to, abyste otevřeli všechny zámky. Já když jsem vlastně začal shánět informace, tak říkám, koupím si sadu, která má 200 planžet, s tím otevřu všechno, houbalec. Stačí mi dopravit 3-4 planžety. Je pravda, že jezdím na závody, používám více planžet a teď díky tomu, že jsou ty profily různě překrytý, jsou složitý, ty vložky neznám, takže potřebuji více typů třeba těchto hůků, co zde vidíme. Jedna z těch planžet se jmenuje hooky.
a dělí se podle délky tohohle zubu. Vidíme nějaký 4-5 dílek. Je to vlastně kvůli tomu, abych se dostal do zadní části vložky a mohl manipulovat zadníma stavítkama tak, abych neovlivnil první stavítka před sebou. Ukončení těchto hůků buď může být rovný, půlkulatý a po případě zde může být takové Včko. A je to podle typu stavítka, jak vlastně vypadá. Stavítko může být na konci jakoby kulatý, kuželovitý, na konci může být takhle zkosený kužel. A po případě to stavítko může mít špičku. Takže podle toho, co tam je, použiju ten správný huk, ten správný přípravek. Opět něco podobného, jako je huk, je tento reach. A je to k manipulaci k zadníma stavítkama, poslední 2 stavítka od konce. Tím to dokážu vyhmatat, tak abych obešel ty přední stavítka. Tato planžeta se u nás tolik nepoužívá, spíš se používá v té Asii, v Americe, kde mají otevřený profily a já jsem schopný bez problémů manipulovat v zadní části. Pokud mám profil překrytý, touto planžetou se do zadní části nevejdu, po případě vejdu, ale nedokážu manipulovat nahoru dolů s tou planžetou. Jo, tak vlastně padají ty rýče. A je to vlastně kvůli tomu, jak zde vlastně mám několik těch stavítek, tak já jsem schopný s tím postavit. Co je? No, baterka došla. Už nám to umírá, no Bluetooth asi nestačí. Jo, to bylo Bluetooth. Ne, baterka dochází. Dále zde máme, no, tak jdem, zahodím. Tak já se omlouvám, mi došla baterka v tužce. Chtěl jsem machrovat a nevyšlo to. Vrátíme se k tlačítkům. Dále. Aha. Tak já se omlouvám za zdržení. Mám to nějak umřelo. Rozumí do počítačům? Tak jenom chvilinku prosím, než si tento veterán rozmyslí, co chce dělat. No, nechce. Hajte, to už to asi. Jo. Ne, to je u mě chyba, došla mi nejspíš baterie v tužce, já jsem si ji málo nabil. Je potřeba elektrika? Ne, ona je bezdrátová přes Bluetooth. A děkuji. Zde máme, jo, už ukazuje. Další typ planžet jsou diamondy, opět oblíbený. A u těchto diamondů opět dělíme dílky těch konců, těch špiček, těch diamantů. Velikost 1, 2, 3, 4, po případě dvojitý diamant. Na konci ta spodní planžeta dvojitý diamant je pouze proto, aby ani prodavač, obchodník prodal, vydělal na tom peníze, ale k otvírání není moc dobrá. Ten spodní, ten největší diamant u nás taky málo kdy použije, protože máme překrytý profily složitý a díky jeho velikosti už se mi špatně manipuluje. Takže pokud byste chtěli dosadit diamanty, tak bych použil tyto horní dva. Tak, další diamanty, popřípadě offsetové planžety. Tyto se používají, jak jsem vyprávěl, k manipulaci v zadní části vložky. Tak, abych opět mě nepřekážely ty přední stavítka a já manipuloval pouze těma zadníma. V sadě je nemám, nepotřebuji u nás. Opět nedoporučuji kupovat. Tyto baly se používají k crackingu, to jsou ty pohyby dovnitř ven, taky ty chaotické pohyby. Mají kulaté tvary, tak aby dobře klouzaly po stavítkách. Dvojitý sněhulák, ten druhý z vrchu, ten je dobrý na lamelové zámky, na autozámky, starý Audiny, starý Golfy, které měly klasický zubatý klíč. Ten poloviční diamant, ten bál, ten poloviční sněhulák, tak to vypadala moje první planžeta, kterou jsem si před 10-12 lety vyrobil. Z toho jsem byl maximálně spokojený. Po 3 letech jsem ji zlomil, vyrobil jsem si novou, ta už bohužel nefungovala.
Snakey, ideální planžeta, ten horní snake, takový ideální, krásně klouže po stavítkách, nezasekává se vám. Opět je to k tomu rackingu, kdy vlastně používám ty chaotické pohyby a prostě jezdím nahoru dolů, měním úhly a v té ruce nic necítím, pouze čekám, až něco cvakne a něco se otočí. A potom je dobrý, aspoň, že by myš fungovala. A potom, ale dělám takhle, jak to funguje. A potom tato spodní planžeta taky dobrá, midí v sadě, krásně klouže po stavítkách, taky je větší pravděpodobnost k otevření vložky. Zde jsou ty liftery. Ty vlastně já používám k manipulaci ve vložce, která má otevřený profil a můžu celou planžetou jezdit nahoru dolů a snažím se změnou úhlu a změnou výšky zamáčknout stavítka do správné roviny tak, aby vznikla dělicí rovina. Toto planžetou vlastně měním i úhel nejenom v rovině, ale můžu změnit nahoru dolů různou šikminou, změnou úhlu, změním množství kombinaci toho uzávěru a snažím se to otevřít. Toto je krásná planžeta, ale k ničemu. Ale výrobce to prodává. Za každou prodanou planžetu má $1 do kapsy, $2 do kapsy. A napínák, důležitá věc. Napínák nám dává vložku do kurtu, tak, abych já byl schopný tu vložku vlastně otevřít. Po celou dobu vymatávání tím lockpickingem dávám vložku do tahu a nesmím povolit. Jakmile povolím, všechno, co jsem se vymatal, mi vyskáče nahoru. Zde vlastně vidíte napínák, který má toto L-ko. No, nefunguje. Zde vlastně vidíte, že to L-ko je dosti dlouhé. Potom v našem mini workshopu vám ukážu, jak ten napínák je možné zkrátit. Na dílku té krátké strany tak asi 1 mm až 2 mm a strkat to do střední části té vložky, ne do horní, ale do té střední, do té nejnižší. Je to kvůli tomu, abych měl osu rotace s tím napínákem. Tak, jak jsem vyprávěl, koupím si sadu, která má 200-300 dílů. Je to hezký, ale v životě vlastně budu potřebovat těchto pár planžet. Vidíme, několik hooků tam je, několik snakeů a hlavně strana napínáků. Těch napínáků doporučuji několik, mít je pod určitým úhlem zbroušený, speciálně ohejbaný. Je to podle typu vložky, podle toho klíčového otvoru. Některá vložka má klíčový otvor, jako věc do pískovny, tam potřebuji velký napínák. Pokud má úzkou štěrbinku, potřebuji malinkatý jemný napínák, tak abych měl cit v ruce. Na ten napínák tlačím s citem, potom vám to vlastně ukážu v tom workshopu, jak se vlastně tlačí ten napínák. Pokud vezmu pokud vezmu napínák, vrazím ji do cylindru, chytnu na konci a tlačím hodně, protože mám humpolácké ruce, mám velkou páku, nemám žádný cit. Takže pokud máte velký humpolácké ruce, velkou sílu, malý cit, tak tlačte na začátku, aby se snížili páku. Už v roce 26 vymysleli nedestruktivní dynamickou metodu, takzvaný bumping, nechávali to patentovat. Pár let to leželo na patentovém úřadě, po 2 letech, to vlastně v roce 1928, patentovali a stále to leželo až do roku 2000, kdy v Americe někdo objevil bumping. A ten bumping vlastně už byl před 70 lety vymyšlený. A bumping je vlastně dynamická destruktivní metoda. A možná jste viděli v televizi ukázku, jak malá holčička vzala, nebo kdokoliv, vzal upravený klíč, takzvaný aplikátor, nasadil do vložky, klepl a otočil. Princip je v tom, že bílá koule kulečníku, zde na obrázku vidíte, je klíč, takzvaný aplikátor, červená koule je stavítko a modrý blokovací kolík. Jakmile aplikátor předá energii stavítku zůstane stát a opět předá energii blokovacímu kolíku, který mu odskočí, tím pádem vám vznikne dělicí rovina. V tomto okamžiku já otočím. Aplikátoru musí mít tolik, kolik je profilů vložek. Těch profilů jsou stovky a stovky. Jo, chcete vlastně vidět. Udeřím do aplikátoru, toho klíče udeřím. Pomocí úhlu na konci stavítek předám energii stavítku blokovacímu kolíku a blokovací kolík vlastně zamáčkne pružinku a na krátký okamžik mě vznikne dělicí rovina.
Na krátký okamžik se dělící rovina a v tom okamžiku já jsem schopný vložku odemknout. Proto výrobci dávají různé ochrany proti bumpingu, dávají různě frezované bubínky, různé tyčínky, jak jste viděli, tak aby vám znesnadnili manipulaci. Ten bumping je možné použít i na vložky, které mají překrytý profil, takzvaný ten ďábelský, jak jste viděli, ten hodně složitý profil. I tímto je možné vložku vyklepnout. Z dalších úderových dynamických metod je pick gun a elektropik. Je to vlastně mechanická věc, místo aplikátoru, místo toho klíče používám planžetu, která prudce a rychle několika za sebou udeří do stavítka a stavítko opět předá energii blokovacímu kolíku a celý to odskočí. Před chvilkou jste možná slyšeli nějaký to je ono, ten elektropik. Se nám kolega ho zkouší. Pokud používám aplikátor, klíč, to znamená klepnout, otočit nejde. Vytáhnu, opět klepnu, otočím. Jdeme tomu jeden úder za 2 vteřiny. Díky tomu elektropiku můžu udělat několik set úderů za vteřinu. Pick gun je manuální pik, že vlastně zmáčknu, klepne vám to pouze jednou a předá energii. Elektropik je moturek, který vám vlastně řechtá a vibruje ta planžeta. Další způsob odemčení cylindru je tzv. impresioning. Impresioning je otisková metoda. Několik těch typů je hliníková folie, samostavěcí nástroje, po případě pilování anebo otisk klíče. Tak si probereme, jak to vlastně funguje. Pomocí hliníkové folie vezmu si originální klíč, funguje to na důlkované vložky. Pokud mám klíč klasický stavítkový, jak známe my, taky to funguje, ale ten přípravek už potom není možné vyndat ven, po případě zasunout do té vložky. Vezmu si polotovar klíče, zde si vyvrtám nejhlubší uzávěry podle klíče a snížím otloušku hliníkové folie, kterou budu používat. Zde vlastně vidíte navrtané otvory a ten klíč je trošku snížený, jakoby ubraný na tu tloušťku. Je to kvůli tomu, aby tam mohl nalepit hliníkovou folii. Pokud nalepím hliníkovou folii, celý to zasunu do cylindru a pomocí vibrací a otisku těch stavítek jsem schopný vám tu vložku vlastně odemknout. Já jsem bohužel vzal jinou hliníkovou folii, než potřebujeme, těch sil je několik, já jsem vzal slabou, takže na ten přípravek, který mám zde u sebe, vám to neukážu, pouze teoreticky vám to můžu ukázat, jak to vypadá nalepený klíč s tou folií. Když jsme to vlastně ukazovali lidem, tak se divili, jak je to snadné. Ale je to snadné to odemykat. Potom existuje Magic Key, samostavěcí klíč. To se nejčastěji používá na motýlkové klíče, na dozické klíče, jsou ty klasické trezorové klíče. Máme zde ukázku, to vám to můžeme ukázat, jak to vlastně funguje. Další je kopie klíče odlitím, různé otisky, existují různé hmoty. Zde na tom workshopu vám potom ukážu 2 hmoty. Jedna z nich je tato silikonová. Říkám každému, pokud máte klíčky, nechte si je v kapce, nikomu neukazujte. Budu s někým v restauraci, budu popíjet pivo, cokoliv, nechám to na stole, klíče, překáží mi v kapce, budu se vyčurat. Já mezi tím, když si chci udělat kopii toho klíče, tak abych vykradl ten byt, půjčím si ten klíč a udělám si chemický otisk do silikonu, po případě do hmoty. Stvrdne mi to, já ty klíčky vrátím během 2 minut na stůl, ten člověk se vrátí z toalety, nic nepozná, popíme dál. V klidu domova já jsem potom schopný pomocí formičky si odlít klíč. Zde potom na workshopu uvidíte, jak vypadá odlitý klíč. Jak jsem se bavil o tom impresingu, o té otiskové metodě, další věc, která se třeba používá i u nás v lockpickingu, dokonce s tím i závodí v zahraničí. V Čechách jsme udělali pouze 1 závody a během hodiny bylo schopné vyrobit klíč. Funguje to vlastně na principu tom, že vezmu polotovar klíče. Polotovar klíče je ten klíč, který nemá žádný uzávěr, pouze hladký. Já ho snížím na nejvyšší uzávěr, na tu největší tloušťku, nasadím do vložky, dám do kurtu, zavibruji nahoru dolů, doleva, zavibruji nahoru dolů. Stavítko, když s tím vlastně otočím doprava doleva, vidíte, že se samo stavítko zablokovalo a vznikne mi otisk. Zde vidíte mikroskopický otisk na klíči. Zde vidíte stavítko 1, 2, 3, malinkatý vrypy.
Na stavítko číslo 4 je nějaká špína, oděrka, na 5 vidím opět důlek. Jakmile vidím důlek, piluji o jednu výšku toho uzávěru níž. Zde vidíme částečně vypilovaný klíč a otěrky. Opět tam, kde je šipka, stavítko nám udělal oděrku. Piluji tak dlouho, dokud nemám žádný otisk. Pokud se mi opět objeví otisk, tak už jsem to přejel a blokuje jsem blokovací kolík. Takže žádná značka, dobrá značka a já jsem schopný vypilovat ten klíč. Není to pro zámečníky, a není to pro zloděje, je to ideální na ty závody. Po případě, pokud já jsem profesionální zámkař, jakože já jsem, zákazník přijde, mám doma v ruce, má fyzicky vložku, vyštípal jsem ji ze dveří, vložka stále x tisíce korun, chci zachránit, mám klíč. Tak já si ji v dílně vložím do svěráku a hraju si hodinku, 2, 3, půl dne si hraju, až ten klíč vypiluji. Samozřejmě ten klíč nemusím 100% vypilovat, nemusí fungovat, ale pokud tomu zákazníku toho záleží, chci obětovat nějaké peníze, mě to baví, takže já ten klíč tak jsem schopný vypilovat. Jo. Další je fotokopie klíče. Dneska existují softwary, telefony s kamerou a já jsem schopný klíč vyfotit. Zde je standardní aplikace v Androidu, kterou mám staženou v telefonu. Já si vyfotím klíč a tak jsem schopný si vlastně okotovat. Zde vidíte nějaký přibližný koty, úhly, výšky, jaký já potřebuji. Po případě vezmu fotoaparát, kvalitní objektiv, na 5 metrů vám fotím klíč, který máte v ruce a v pomocí Photoshopu, Corelu, čehokoliv jsem schopný si směřit rozměr toho klíče a vypilovat si ho. Takhle se stalo v Karlových Varech nebo někde vykradli zlatnictví tím způsobem, že umístili malou kameru před klíčový otvor a prodavačka, který každý den odemykala, tak měla krásný profil toho klíče. Kamera to sejmula, vyfotila to, zloděj si udělal duplikát klíče a během polední přestávky si odemkl obchod a zamkl. Takže nenechávat klíčky na stole tak, aby někdo viděl. Mám třeba kolegu, který vyrábí profesionální klíče. Já dělám to, že chodím po bytech, odemykám byty, dělám servis, nevyrábím klíče, kolega spíš vyrábí klíče a ten už má v oku výšky těch uzávěrů a pokud já mu třeba pošlu fotografii autoklíče, tak on se podívá a řekne 4, 4, 3, 2, 1, hodí do stroje a vyfrézuje mi klíč. Takže pokud je člověk profesionál, tak už pozná tu výšku, pokud s tím dělá. Tak, zde si budeme vyprávět o další bezpečnosti a to je bezpečnost, co vlastně pro to můžu udělat, abych dveře, abych ten objekt neotevřel, aby si tam nic nedostal. Co to jsou otvorové výplně? To je stavební otvorová výplň, střešní okna, dveře, vstupy do objektu. Tak, zde několik otázek, na které si můžete v klidu odpovědět, abyste si zamysleli, kdo má vaše klíče, jak je vlastně možné zabezpečit ten byt. Vy asi rychle čtete, že jo? Třeba víte, kdo má vaše klíče nebo jejich kopii. Stává se mi hodně často, že lidé si postaví nový dům, stavební firma na klíč předá kompletní dům a tak jim předá i klíčky. A já říkám, a víte, kdo má všechno vaše klíče? Ten váš dům stál 3-5 milionů a vy tam máte klíčky za pár set korun a nevíte, kdo má všechno kopie. Ty zedníci během té stavby si mohli vyrobit duplikát z toho důvodu, aby mohli na tu stavbu chodit, aby tam mohli tu činnost provádět. Ale nikdo nenahlásil, kolik duplikátů. No jo, to vlastně máte pravdu. A jak máte dlouho ten klíč? Už 5 let. Takže pokud mám objekt, nevím, kdo má klíčky, opět tu vložku vyměním. Vložka stojí od 500 nahoru. Váš barák stojí 3 miliony. Zde vidíte neoprávněný vstup, průlom dveří. Pokud jdu přes zámek, zámek může vypáčit, po případě navrtat na systém. Takže kvalitní dveře to chce. Pokud jdu přes vložku, zde máte několik technologií, které jsem vás vysvětloval, jak je možné přes tu cylindrickou vložku se dostat. Dále vidíte ostatní způsoby narušení závěsů. To jsou panty na dveřích. Na straně, kde je klika, kde je kování, může být 20-50 zámků. Ale pokud ty vaše dveře domácí si otevřete a podíváte se na závěsy, na ty panty, jak jsou sabolinky, v čem drží, že jsou ve dřevě, tak na té jedné straně těch 50 zámků vám ty dveře neochrání. Přijde zloděj, vypáčí vám jeden pant, druhý, třetí a ty dveře si otevře na druhou stranu. Ať tam máte 20 zámků.
Vysazení křídla. Pojišťovny říkají, že je to možné vysadit křídlo, když jsem se v Trezor testu a se námi bavil, jestli je možné křídlo dveří vysadit. Jde to velice špatně, ale to je jeden ze způsobů. Vezmu klín v horní části, jak je falc nad dveřma, narvu klín, ty dveře si malinko odehnu, dolů vsadím páčidlo a ty dveře nadzvedu nahoru a vysadím si je z pantů. Já jsem říkal, a vám tam může překážet střelka, může tam překážet závora u toho zámku. Je možné někdy strhnout, je možné to zároveň zničit. No a další věc, jak se dostat přes dveře prokopnout. Klasický panelákové dveře jsou dělané tak, že máte jednu solitovou desku, druhou solitovou desku a mezi tím máte hoštinu takovou jakoby z papíru, z tvrdého, takovou housenku, která vám to drží mechanicky, tak aby dveře nerozpadly. Pokud zakopnete vodohošku, tak jste vevnitř. Takže zákazník mě říká, do těch dveří mi dejte to nejkvalitnější vložku, co máte, a to nejdražší kování. A já říkám zákazníkovi, rád vám prodám bezpečnostní kování za 10 000, vložku za 15 000, protože já na tom vydělám rabat 20% z 30 000, je dobrý. Ale vy budete mít falešný pocit bezpečí. Vy tomu zámečníkovi důvěřujete, že vám dal kvalitní bezpečnostní věci, ale samotné dveře stojí za nic. Takže já tomu zákazníku rád vám prodám něco kvalitnějšího, ale adekvátní k těm dveřím, k té kvalitě těch dveří. Proto doporučuji nějaké bezpečnostní prvky. Ideální tchýně, že jo? tak to asi ne. Pořídit si bezpečnostní prvky. Co to jsou bezpečnostní prvky? Zámek, který vám vlastně blokuje dveře, bezpečnostní vložka, která ovládá zámek, bezpečnostní kování, který vám chrání cylindrickou vložku proti destrukci. Jak jsem říkal, cylindrická vložka je možné navrtat, vložky je možné vyškubnout, vložky je možné zlomit, vyhmatat planžetou. Toto všechno nám může chránit kvalitní bezpečnostní kování. Pokud možno použít bezpečnostní dveře i se zárubní. Viděl jsem slušný bezpečnostní dveře namontovaný na nekvalitní zárubní, na futrech. Jenže jak já se v tom vyznám, jak poznám, co je kvalitní, co je nekvalitní, mám se ptát, mám důvěřovat zámečníkovi? Ne. Všechno za nás udělá akreditovaný certifikační orgán. U nás jsou dva, což je Trezor Test a Strojírenský zkušební ústav v Brně tady. Nad ním je potom Bezpečnostní národní úřad NBÚ. Zde vlastně vidíte loga těchto firm. Tak to vypadají standardní certifikáty o bezpečnosti, který vypovídá, podle čeho, jakou normou se certifikoval ten konkrétní výrobek. Vložky mají jinou normu, bezpečnostní dveře mají jinou normu, bezpečnostní skla, folie, všechno se dá certifikovat. Takže pokud chci zabezpečit objekt, obrátím se na profesionálního zámkaře, na profesionála, který tomu rozumí, po případě oslovím konkurenci a vyberu si ze 2, ze 3 zámkařů, pokud se týká bezpečnostních dveří samozřejmě. Nemluvím takom o skle, o výplni skleněný, o bezpečnostní folii. Toto zámečníci nedělají. A zde třeba vidíme modrý certifikát od Trezor Testu, třída bezpečnosti 4. Cylindrické vložky a dveře mají 3. a 4. třídu bezpečnosti, dveře v 5. a vyšší třídě, to jsou potom trezorové dveře. Ale standardní do bytu, do rodinných domů, do kanceláří se používá 3. a 4. třída bezpečnosti. Tyto 2 certifikáty se vlastně vydávají. Opět je dobré, pokud tomu rozumím, investuju 20-50 tisíc dveří, se ptát toho zámkaře, co to je, co ta norma znamená. Znám několik firem, několik podavačů, ne prodavačů, ale podavačů v obchodě. Máme to specializovaný obchod, který prodává vložky, krumpáče, lopaty a tak dále. A kvalifikovaný podavač vám podá tu vložku, kterou zrovna chce vám prodat. Vy mu důvěřujete tomu prodavači a ptáte se něco o bezpečnosti té cylindrické vložky a on řekne, toto je nejkvalitnější, protože má tu největší rabat, ten prodavač. Takže ptát se, vědět, podle jaký normy to je, co znamená bezpečnost. Může být bezpečnost na cylindrickou vložku, je certifikovaná, je bezpečnost i na klíč. Dále cylindrické vložky mají bezpečnostní karty a mají patentově chráněné profily drážky do boku proti kopírování. Existuje zákaznický profil, to funguje tak, že výrobce vyrobí
pouze profil pro zákazníka, pro toho prodavače a funguje to na čestném slově. To znamená tak, že konkurence by neměla na čestné slovo vyrobit od své konkurence ten klíč. Když ho vyrobí, není nějak postižena. Je to pouze o slušnosti. A potom dále jsou bezpečnostní karty, taky ty plastové. Zde by se neměl správně vyrobit klíč. A pokud má ten klíč patentově chráněný, po případě užitným vzorem, tak už existuje soudní postih, po případě nějaký finanční, když se udělá neoprávněná kopie bez předložení karty. Pozor na to, některé firmy, aby ušetřili, mají užitný vzor na hlavu klíče. Ne na ten profil, ale na tu hlavu. Mají třeba do trojúhelníku například. Ale jiný výrobce udělá ten samý profil a dá tam hlavu klasickou kulatou. Tím pádem obešel užitný vzor, ale má duplikát toho klíče. Takže pozor na to, ptát se, hledat si informace, co a jak je možné otevřít. Tak, a to je pro dnešek konec. Pokud budete chtít, rádi vám všechno s Filipem, s mojím kolegou Filipem Tumou, rádi ukážeme, jak to se otvírá, můžete si vyzkoušet ty zámky otevřít, jestli vám to půjde, nepůjde. Pojďte se vyzkoušet, pánové. Jste zvaný. Prosím? Jo, pánové, já jsem úplně zapomněl. Máte otázky, ptejte se, rád zodpovím. Já jsem seděl. Ne. Je to humorné, já jsem se špatně učil, byl jsem líný se učit, takže jsem se vyučil instalatérem a po čase jsem zjistil, že jsem špatný instalatér, dobrý zámečník. Takže já jsem před 15 lety přičuchnul k zámkům, teď jsem řemeslo pověsil na hřebíček a už 15 let dělám profesionálně zámkaře, takže vlastně otvírám byty, jezdím otvírat trezory a v posledních 3 letech dokonce pro firmu Locksmith.cz dělám instruktora a děláme rekvalifikační kurzy, školení na téma mechanik zámkových systémů. Takže pokud má někdo z vás zájem si udělat jednodenní kurz na lockpicking, na destruktivní odmykání vložek, firma Locksmith vás ráda vyškolí. Ano? Ano. Při tom druhém kole opět se nám to vlastně všechno otočí o 180 stupňů, blokovací kolíky stavítka vám vyskočí. Proto, aby nám nevyskočily, můžu udělat 2 věci. Vlastně 3. Vyhmatám znovu. Starý způsob, který se před mnoha lety používal, vzala se niť. Tu vložku, pokud byla odemčená, ty stavítka už nemají jak zaskákat, protože jsou nad tu dělící rovinou. Nití vycpu celý ten klíčový otvor. To znamená, že plančetou čímkoliv ze zádu dopředu strkám tu niť, zatemuji to a můžu bez problémů odemknout i zamknout. Takže kdyby tomu, že jsem zloděj, odemknu si, vezmu si, co mi nepatří, odejdu, vytáhnu niť, zamknu a nikdo nic nepozná. A další způsob, existuje flipper, což je přetáčečka. Pomocí napnuté pružiny, pomocí přípravku napnu pružinku ve tvaru odemykání, nasadím do klíčového otvoru, pokud mám odemčeno, a pružinkou odaretuji. Pružinka se nám otočí tak rychle, že nestačí blokovací kolíky zacvaknout a já jsem schopný 2krát odemknout, popřípadě 3krát otevřít tu vložku ve svým správným směru otáčení. Ano? Které? Mám někde v telefonu, pak to můžu říct. Za $5, asi za $2 je. Dále, pane, ptejte se. Ano? Můžeme si hovořit o této bezpečnosti a 4, že je taká bezpečná pre byty a kanceláře. Ano. Platí to iba v České republice, alebo je to nějaké univerzální celosvětové? Tak v České republice funguje samozřejmě česká norma, česká národní norma. Svět to má různě, potom existuje evropská národní norma. Ale pokud jsme v Čechách, tak platí česká norma, ale se mi zdá, i na Slovensku mají stejné normy jako v Čechách. Respektive v Čechách se napíše norma a Slovensku ji přebere. Tak u nás je firma Trezor Test, pan inženýr Koktan, který si vlastně vydává normy a spolupracuje vlastně s celou Evropou, takže se přebírají i české normy i v zahraničí. Třeba ten bumping, na stránkách NBÚ máte přímo postup, elaborát, jak je možné si vyrobit správný polotovar toho klíče, správný přípravek. Má to zase nějakých 20 stránek a je to dopodrobně napsáno, jak se certifikují vložky na bumping, na dynamickou nedestruktivní metodu. Ano? Zámky, ktoré sú certifikované napríklad Národným bezpečnostným úradom, ako dlho by vám to trvalo otvoriť napríklad na trestnej tajne? Tak je to individuální.
Na všechno existuje norma a ta norma říká, vem vrtačku takové síly, tady vrtej pod takovým úhlem, takové sílou. Ale zloděj na nějakou normu se může vykašlat, vezme vrtačku silnější, větší vrták a vrtá si pod svým úhlem a může to vyžvejkat v uvozovkách tu díru. Takže vložka, která projde certifikací, je možné ji otevřít. Vy říkáte, za jak dlouho. Mám tady vložku, vlastně kolega má vložku ve 4. třídě bezpečnosti a otevří za 3 vteřiny. Ale pozor, ty záleží na tom uzávěru, na těch zubech, jaký tam jsou. Může vzít tu samou vložku, pro to samé výrobce a nemusí otevřít. Proto pokud se dělá certifikace, certifikační úřad převezme 20 vložek, no určitý počet podle normy vložek. Z těch 20 vložek vybere náhodně 3 vložky, na nich zkouší bumping, na dalších 5 vložkách zkouší odvrtání a tak dále. Takže norma je vlastně průměr toho, jak se člověk do toho dovnitř dostane. Takže jak říkám, do 4 se dostanu během 2 vteřin, příklad dávám, ale do vložky, která se používá na tohletu, která nemá žádnou bezpečnost, se dostanu vůbec lockpickingem. Ale samozřejmě můžu použít destrukci, můžu použít bumping a tak dále. Takže jako ta norma vypovídá o tom, že ta vložka je kvalitní, že má vydržet. Takže vy jako laici důvěřovat tomu, je to 3, je to 4. A potom, když jsem dělal rozhovor pro jeden časopis, tak se mě ptali, jak často vložku měnit. Jako když už je rozbitá, mám ji vyměnit, říkám ne. Doporučuji 4-5 let a po 5 letech tu celinickou vložku vyměnit. Proč? Protože i když je kvalitní ta vložka, klíče mám chráněný jedno s druhým, patent stále platí, ale dneska technika na otevření neexistuje, ale zítra už někdo vymyslí. Takže kvůli té ochraně do budoucna po těch 5 letech může někdo vymyslet, jak tu konkrétní vaši vložku otevřít. Ano? Dá se otevřít, pokud jdeme tomu, mám originální klíč, zákazník má zamčeno, pak přijde zabouchnuto, klíč je zevnitř, je polotočeno, můžu vzít polotovar klíče, ten správný klíč, třeba manželka, upiluji špičku, seříznu horní část toho klíče, otevřu to. Jedná se o to, že celinická vložka má v sobě prostupovou spojku a ta prostupová spojka vám přepíná takzvaný ten palec, co vlastně ovládá ten mechanismus toho zámku. A je to vlastně kvůli tomu, aby klíč nebyl dlouhý jako celá ta vložka, a byl dlouhý pouze na těch 5-6 stavítek, tak se používá ta spojka. Takže jakmile zasunu jeden klíč, spojka se mi přepne a zablokuje mi klíč z druhé strany, abych nemusel otáčet oboma 2 válcema. Proti zasunutí klíče z druhé strany existuje takzvaná prostupová spojka s úpravou proti zasunutí klíče, která je odpružená a je možné, i když je klíč zasunutý z druhé strany pohotočený, náhradním klíčem, co má partner, manželka, dokoliv, odemknout. Takže pokud máte klíč z druhé strany, mám originální klíč, po případě jsem šikovný lockpicker, jsem schopný tu vložku úzovka vyhmatat, odemknout a tu spojku si potom přepnout a manipulovat i s tím zadním klíčem souběžně. Tam je to více práce, takže pokud si člověk myslí, babička, že nechá zamčeno a klíč pootočenej, ne. Pokud ten zloděj je tak šikovnej, že tu konkrétní vložku odemkne, tak je mu úplně jedno, jestli ten klíč je z druhé strany nebo není. Stává se mi často, že mi volají hasiči, záchranky, abych šel odemykat lidi. Minulý týden paní zakopala na toaletě, ležela, nebyla schopná zdravotně se zvednout, řvala o pomoc. Měli náhradní klíč, ale klíč byl otočený z druhé strany. Takže radši jsem použil destrukci, vložku jsem zlomil, protože levnější i pro toho člověka i kvůli zdravotní pomoci tu vložku mechanicky zničit, než pilovat klíč, vyhmatávat to. Dále? Tak se nestyďte. No, pán se nestydí. Ano. Jak říkám, ten byt stojí 1 000 000 korun. Vložka stojí 500 korun. I to zařízení, vevnitř, co tam máte. Ano, samozřejmě, jak jsem říkal, existují užitný vzory, patentově chráněný klíček, to bude bezpečnostní karta, ale pouze je to kus železa, no, je to vlastně mosaz. A je to kus hmoty, kterou může, když někdo chce, okopírovat. Udělá si odlitek, může ten klíč se vypilovat, může být ten zámkař, který vyrábí ty klíče, neslušnej, a nebo vám řekne, hele Franto, my se známe, Franto, udělej ten klíč bez karty. A tak vám to udělá. Tak pokud třeba střídáte, pronajímáte byty, je třeba dobré se domluvit s zámkařem, jestli je schopný vám tu konkrétní vložku rozebrat a přestavět. To znamená, že vám zachová tělo, pouze vám změní uzávěr a vy vlastně ušetříte. Budete platit 5-6 stovek nebo 20 000 korun za vložku a zaplatit třeba 300 korun za přestavbu.
Ano? Toto je vlastně věc, kterou jsem chtěl tady řešit a chtěl jsem už dopředu, oslovili jsme firmu, jestli nám je schopná 3D skenem udělat klíč. Oni nám řekli částku 5000 korun, tak říkám, pro tu strandu to je hodně peněz. Pak jsem oslovil jinou firmu tady v Brně, nějakou vysokou školu, ty chtěli 2000 korun, ale furt to stále hodně pro nás, pro naši asociaci. Chtěli jsme dneska představit, že bych nechal klíč naskenovat, software bych poslal ty brněnské martinslavské firmě, co tady vlastně předvádí tiskárnu, a že oni by vytiskli klíč a já bych měl vložkovní klíč a zkusíme to vyzkoušet. Dá se to. Je to pouze otázka peněz. Takže proto říkám, chránit klíče, nenechávat je venku na stole. Jo, vymyslí ten klíč typ OS1, je to ten klíč, co má takový kříž je to. Dá se otevřít samozřejmě, existují na to planžety, jsou 3 planžety jakoby v jednom, jsou odpružený a pomocí vlastně manipulace té pružinky je možný manipulovat s těma lamelama. Nepatří mezi 100% bezpečné vložky. Jsou kvalitnější vložky, i klasické 5stavítkové vložky jsou tak kvalitní, že jdou velice špatně odvrtat, jdou velice špatně vyhmatat, takže mají tu ochranu a konkrétně se říkáte, vy ten trojhranný klíč, se dá otevřít. Když ne já, tak kolega to otevře.